jednou dobrý den. Já vás tady všechny vítám u nás v Pojebradech na hotelové škole. Zde si pojíme něco k volitelným odborným předmětům. Všichni studenti po celou dobu studia studují maturitní obor hotelnictví, ovšem na konci druhého ročníku si vybírají zaměření, a to konkrétně hotel management, tourism management anebo event management. Hotel management má za úkol připravit studenty na vlastně vedoucí pozice v gastronomických a hotelových zařízeních. Kromě teoretické výuky se zároveň účastníme různých exkurzí, například veletrhu For Gastro v Praze nebo pražírny kávy Amares zde v Poděbradech. A škola pro nás vlastně pořádá i přednášky, například ředitel hotelu Four Seasons nebo Chateau Mcelli. Takže co se týče našich zahraničních stáží, tak to vždycky ve třetím ročníku si vyberou studenti, pokud se jich chtějí zúčastnit. Musím být tedy 18 let a vždycky si vyberou danou zemi. Máme v nabídce Francii, Irsko, Kypr a Švýcarsko. Já osobně jsem byl v Irsku a musím uznat, že ačkoliv se mi tam nechtělo, tak jsem se rozhodl, že tam nakonec pojedu, a byl to pro mě úžasný zážitek. Naučil jsem se tam jak jazyk, tak hlavně samostatnosti. Nyní se nacházíme v sekci barmanství, baristiky a fléru, který vám ukazují holky vzadu. Je to efektivní způsob, jak zaujmout hosta při přípravě drinků. Tamhle si můžete prohlédnout příklad našeho baristického kurzu. Žáci se na něm můžou naučit, jak správně připravit espresso, ale tady děláme filtrovanou kávu pomocí metody V60. Tady máme pro vás ukázku carvingu, což je vlastně vyřezávání do ovoce a zeleniny. Také se dá vyřezávat do mídel, ale nejčastěji je to teda ovoce a zelenina. U nás na škole tak se provádí dva kurzy, začátečnický a pro pokročilejší. Na začátečnickým tak se vyřezává do jablek, vyřezávají se květiny, hvězdy a různé tvary pomocí dlátek. Tam například jsou vidět špičata a kulata, tady jsou také vidět kulatá dlátka na to. A druhý den se vlastně vyřezává do zeleniny, to tady můžete vidět například lily z cibule, z červené řepy motýly nebo z porku, takovou květinu. A na tom pokročilejším kurzu tak se vyřezávají melouny, například tady, co jsou lístky, nebo tam mořští koníci. A druhý den tak se vyřezávají právě ty květy, které my tady dneska děláme z červené řepy a z kedlubny. A pokud mají studenti i po těch dvou kurzech stále chuť se s tom lépe vzdělávat a zlepšovat se v tom, tak se dají domluvit i další kurzy, například právě ty mídla, anebo se potom dělají takovéhle lepší vzory v těch melounech. Byste poradil modrou skalici dnat do trávníku, od té doby mi tam tráva neroste. My vás vítáme u nás u sekce somelierství. U nás studenti se učí somelierství v prvním a druhém ročníku v předmětu technika obsluhy a služeb. Teď vám studentka prvního ročníku ukazuje takzvané provzdušnění červeného vína, kde se nám uvolňují ty jednotlivé aroma, ještě tam zjišťuje, jestli tam není nějaký depot. Depot to je usazenina. A teď provede takzvanou degustaci vína. A degustace vína má tři kroky. Tak, první krok je takzvané zjištění barvy, jestli to víno je v pořádku. Po stranách potom nám tam i vzniká takový krápníky, tomu se říká viskozita, kde ten sommelier může zjistit, jaké je procento zbytkového cukru nebo alkoholu. Druhý krok je takzvaný aroma, zjistíme vůni. Ve víně je obsaženo až 1000 vůní, může to být ovocité vůně, kořeněné nebo květinové, anebo tam můžou být negativní vady. No a poslední krok potom je, by byla chuť, zjištění, degustace, ale student se není ještě 18 let, tak nemůže degustovat. My jsme si ale pro vás tady připravili soutěž, kde můžete si tady, já vám takhle podám, a zjistit, o jaký vůně se jedná. Pojďte zkusit, jestli to je ovoce, květina nebo koření, když tak nechte kolovat. Ty vůně rozdělujeme do takových 4 kategorií. Ta první kategorie jsou primární vůně, ty se nám objevují v hroznech. Sekundární vůně to má vinař, to se děje ve sklepích, když školí ty vína. A terciální je potom to víno, které nám zraje v sudech, ať už jsou to dřevěné sudy nebo tankové. No a potom můžeme mít tu poslední část, to jsou negativní vůně, které jsou třeba to víno je zkažené, nebo bylo špatně uskladněné a můžeme tam cítit korek, může tam být síra a další negativity.
typlu byste si, co byla ta trojka? Byla to vanilka, super. A teď koluje dvojka. A dvojka typlu byste si? Není to citrus, dvojka je banán. Teď, když vám to řeknu, jak banán v čokoládě. Tak my bychom vám rádi pomocí prezentace představili kulinářské umění. Prvně bych ale něco řekla k praktické výuce na naší škole. V prvním a v druhém ročníku u nás na škole probíhá výuka praktických předmětů, a to techniky obsluhy a služeb a technologie přípravy pokrmů. V prvním ročníku naši žáci obsluhují ve školní restauraci kantory, žáky, ale i hosty. A v druhém ročníku zakončují obsluhu zkouškou ve formě banketní hostiny, kterou můžete vidět tady na obrázku. Co je to vlastně kulinářské umění? Tak jedná se o vzdělávací program, který si žáci zakupují před nástupem do školy. Můžete si ho ale zakoupit i vy a kdokoliv jiný. Používá se jako elektronická učebnice právě k předmětu technologie přípravy pokrmu. Ale podařilo se nám být prostě český agrie přes léto, nebo jako přes sezónu, tam je ještě český chřest a do budoucna tam budou přijímat další kouště. Je super to, že přece to vypěstuje český farmář. A to je nějaký vyrovatelský řetězec, kde jsme se půjde jako, nějakou stranu A, restaurace, vaříme ruky a všechno robí, ale taky cestu toho suroviny, toho artiklu. Já vás tady všechny vítám. Právě se nacházíme v učebně francouzského stolničení, která se používá pro výuku teorie a obsluhy a služeb, jinak zvané TOS. Tento předmět se u nás vyučuje 2 roky, a to v prvním ročníku a v druhém ročníku. V tomto předmětu začínáme úplně od základů, od nošení talířů až po teoretickou část, což je třeba poznávání skleníček, talířů nebo příborů. Závěrem druhého ročníku se u nás pořádá banket, který si každá třída pořádá sama pod vedením jednoho z učitelů. Žák si může pozvat 2 své hosty a pro hosty je to skvělá příležitost a žáci tak ukážou, co se za ty 2 roky naučili. V tuto chvíli vám ukážou žáci ukázku z banketu, a to je debaras po polévce a následně servírování hlavního chodu s glošem. Thank you.